Krásný den, já vás vítám u tohoto pátého videa z té série 20 videí, kde se bavíme o důležitých věcech pro váš e-shop, abyste to nastartovali tím správným směrem. A právě na tom dnešním videu se budeme bavit o marketingu jako takovém. Obecně vezmeme marketing e-shopu, abyste si dokázali představit, co všechno to je a jakým způsobem přemýšlet, aby vám to přinášelo opravdu ty pozitivní výsledky. V první fázi si musíte říct, jaké marketingové aktivity vyvíjíte proto, aby si vás zákazník na internetu všiml. To je za prvé marketing jako takový, je třeba tvorba dalšího obsahu. jsme se o tom bavili. Informace, když hledá někdo nějaký vysavač, tak rozhodíl mezi robotickým a klasickým vysavačem a tak dále. Už i tohle to je marketing. Další věc je třeba nějaký blog, nějaké texty, nějaké fotky, jaké děláte třeba videa, jak spravujete sociální sítě. To všechno je takový, řekl bych, marketingový mix, který dělá ve výsledku to, že ten zákazník se díky těm, těm aktivitám a těm, a těm věcem dokáže buď pro váš e-shop rozhodnout, anebo zvolí nějaký konkurenční e-shop. A vy si musíte uvědomit, že ten marketing, často to dneska hodně e-shopářů říká, že neumí ten marketing, že tomu nerozumí, že si to nechají dělat agenturu a tak dále. Ale vy si musíte uvědomit jednu zásadní věc, že ten marketing jste vy sami. Vy sami jste ten marketing, protože ten marketing je všechno, co děláte slyšel jsem nedávno nějaké video, nějaký podcast, který jsem poslouchal, kde prostě nějaký odborník v fůzovkách mluvil o tom, jak marketing, jak budovat brand a tak dále, tak dále. Nesmysl, prostě ten brand a ten marketing jako takový jste vy sami. Vy když zvednete telefon, tak je to váš marketing. Vy když odpovíte zákazníkovi na e-mail, tak je to váš marketing a ten budete jenom vy sami. A tímhle tím vy se musíte odrazit a potom třeba časem si najmout nějakou agenturu, která stejně tomu vašemu oboru nebude nikdy rozumět tak dobře, jako tomu rozumíte vy sami. To znamená, že dneska zase naprostá většina e-shopů si už od samého začátku ten marketing sama kazí a hází si pod něj klacky pod nohy. Komunikace jako taková, budeme o tom mít pět videí celého tohoto cyklu a uvidíte, jak strašně je to důležité, ale komunikace je jedním ze základních prvků marketingu každého e-shopu. A pak, když komunikujete správným směrem, tak máte výborný marketing a odrážíte se postupně na další schůdky, kdy prostě vám to dává víc a víc vám přináší ten jako samotný marketing jako takový. Ale to uvědomění toho, že vy sami jste ten marketing, že to není žádná agentura, že to není žádný odborník, že to není nikdo jenom vy sami to si musíte uvědomit a opravdu s tím počítat, protože nikdo jiný za vás některé věci neudělá a naopak nikdo jiný, když vám někdo nastaví perfektní marketing, nějaká agentura, tak vy sami si to můžete perfektně jednoduchým způsobem pokazit, udělat si takzvaně si dát vlastního gola. Takže to je jenom, abyste si dokázali Uh, udělat uh, takovou představu o tom, co ten marketing je, jak ho vidím já, jak ho vnímám. A na tom jsme to prostě postavili celý XOK a ten je jasným příkladem toho, že když se to takhle udělá, tak to prostě funguje. My jsme sedm let na českém trhu, absolutní jednička v rámci hokejové, prodeje hokejové výstroje a to máme ceny, uh, řekl bych, výrazně vyšší, než má naše konkurence. Rozhodně nejsme nejlevnější, jsme někde na té druhé polovině, v rámci té ceny jsme cenově vyšší a i, i přesto prostě prodáme každým rokem na českém internetu nejvíc hokejové výstroje, protože se su, sousedíme na, té, na ty věci, které dneska jsou pro ty zákazníky na tom internetu důležité, za které oni jsou schopní si připlatit nějaké peníze a naopak, které oni pak vyhledávají, protože dneska ty lidi chtějí mít kvalitu, chtějí mít servis a chtějí prostě mít na druhé straně seriózního a kvalitního partnera. A tím se musíte stát i vy a i v rámci těchto videí se dozvíte ty principy a ty kroky, které my v XOKI uznáváme a samozřejmě do absolutních detailů je to potom rozebrané v samotném programu Echo Prestart, který jsem vytvořil a prošel jsem už přes nějakých 200 echo pářů v České republice a všichni do jednoho musím říct a podívejte se klidně i na reference o tom programu, jsou s e-shop restartem maximálně spokojení a dokázali ty jejich e-shopy výrazně pozvednout nahoru, když ty, ty principy, které my děláme v Xoky, aplikovali právě na jejich e-shopech. Ale pojďme se teď podívat na konkrétní typy v rámci marketingu, které vy můžete na vašem e-shopu zapojit a uvést takzvaně v život v praxi a přinesou vám ty pozitivní výsledky. Konec konců všechny z nich máme osvědčené i právě z XOK a postavili jsme na nich začátek toho našeho marketingu. Tou první věc je, už jsme to tady nakousli, tvorba obsahu, to jsme si říkali, a samotný blok. To znamená, že vy sami, zase jsem u toho, že vy sami nejlíp víte, co ty vaši zákazníci hledají, na co se ptají. Říkal jsem to, že prostě u nás to je výběr správně velikosti hokejky, kdy začít bruslit, jakou velikost bruslí vybrat, menší nebo větší brusle, jak se vyčpe špička brusle, jak se brusle brousí. E, prostě tisíce otázek, které vám, které vám, ty zákazníci podávají, buď na vaší prodejně, nebo díky tomu, že vy ten obor znáte, tak, tak prostě o nich víte, že to ty lidi řeší. A o tom, o tom vy musíte vytvářet ten obsah, protože přes tento obsah ty lidi k vám dojdou, buď na e-shop nebo na tu stránku, kde ten obsah budete rozebírat, a potom se dokážou prokliknout do vašich produktů, do vašeho detailu, detailu těch produktů a u vás a nebo minimálně. Já vždycky říkám, nebo minimálně to je hrozně zúžité, Ty zákazníci vás budou mít v hlavě, že tady někdo takový, jako jste vy s tímto obsahem je. Zase příště se na váš e-shop podívají nebo na váš blog, když budou hrát nějakou informaci a jednou si tam tu hokejku stejně koupí. U nás to je o tom často, že ty zákazníci mají opakované návštěvy našeho blogu než u uskuteční první objednávku. Je to o tom, že my třeba produkujeme obsah, když prostě přijdou nějaké novinky, jako modelové novinky na příští rok, tak o tom pravidelně vydáváme několik článků na našem blogu a ty lidi pravidelně třeba dva roky sledují ty novinky které přichází, on prostě má furt brusle, furt mu dobře slouží, ale ví, že prostě tady je x -OK, který vždycky napíše a udělá unikátní fotky z prezentace těch novinek, kdy my třeba jedeme do Prahy, kde společnost Rebook prezentuje ty novinky, my nafotíme z toho fotky, z toho zákulisí a tak dále, zajímavý obsah, ten člověk už to ví, už dva roky třeba byl na tom blogu vždycky, když jsme na jaře představujete ty, ty novinky a pak se mu ty brusle jednou rozbijou a on si aha, vlastně ten exoky, tak já se na ně podívám a nakoupí u nás ty brusle. To prostě funguje výborně. Vy musíte přes tenhle ten obsah se dostat k těm zákazníkům do jejich hlavy, aby oni si dokázali představit v tom segmentu, že vy jste ta Alza, že vy jste ten mol. Prostě, když budu kupovat něco, tak jdu na Alzu. A stejně to musí být i ve vašem případě, když budou kupovat nějaké věci z vašeho segmentu, to musí být vaším cílem, aby ten zákazník si bavil právě váš e-shop. A my jsme s tím tím vstupovali v roce 2009 na ten trh uh, hokejových e-shopů, že jsme si řekli, že chceme být ten, když si půjde někdo koupit hokejový že prostě řekne XOK. A dneska to tak je ale je to o tom, že prostě musíte plnit ty věci, ty principy, o kterých se budeme bavit, jak tady v těch 20 celkem videí, tak samozřejmě i rozebírám samotném e shopu restartu a hlavně nad čím musíte přemýšlet a mít takzvaně open mind a ty věci vnímat. Není to často to není složitého, jsou to jenom základní věci, které, které musíte okolo sebe vnímat a přetvářet je do podoby vašeho e-shopu a do toho, jak byste to mohli vyohnout na ten váš konkrétní obor. A vždycky to nějakým způsobem jde, anebo vždycky chytnete nějakou myšlenku, díky které můžete prostě ten váš e-shop posunout. Zase dál. Druhou věcí, která prostě v rámci toho marketingu hraje velice důležitou roli, jsou multimédia. To je prostě nástroj jako hrom. My jsme, budeme se o tom bavit v dalších videích tohoto cyklu, my jsme zavedli, my jsme předělali fotky, jsme je dělali, dělat trošičku jinak, fotit v přirozeném prostředí, velké fotky. Konec konců různé průzkumy jsou toho jasným důkazem, že když zvednete nebo zvýšíte velikost těch fotek, tak se vám zvýší i konverzní poměry. Můžu to jenom potvrdit. Videa, my jsme začali pracovat s videí testování produktů a video recenze produktů. Brutální výsledky to má. Prostě tím, se někdy když vy budete vytvářet multimediální obsah a často lidi mě říkají, já se videí bojím, já to neumím. Dobře, tak vem do ruky telefon a nafoť ten tvůj produkt z jiného pohledu. Na když ti přijde novinka, když ti přijde, nám přišla prostě nové brusle, já jsem vzal telefon, nafotil jsem to na tom prodejním pultu, dal jsem to na Facebook, dal jsem to na blog. Prostě není to o tom, že byste to museli umět. Je to jen o tom ty věci dělat, přemýšlet nad nimi a publikovat ten obsah, který nepublikuje vaše konkurence. A tohle to je jedna z věcí, ty multimedia jako takové fotky a videa, naprosto brutální nástroj, který vám to dokáže všechno x násobně zvenout. My jsme takhle zřaž, uh, upravili popisky u hokejek a dokázali jsme meziročně ze 17 násobit prodej těch hokejek. Prostě brutální nárůst. U tréninkových pomůcek jsme měli v pátém měsíci, to znamená v květnu, větší obrat než v předchozím roce ve 12. měsíci. Takže prostě ty výsledky to má naprosto brutální. A jestli vám někomu vrtá v hlavě takový ten šotek a říká si, a ah, vy uděláte reklamu, ty uděláš reklamu někomu jinému a on se to koupí někde jinde, taky se mě na to lidi často ptají. Já vždycky říkám, já nevím, jestli dělám reklamu někomu jinému. Určitě dělám reklamu dalším hokejovým e-shopům, kteří tam prostě mají levnější cenu, uh, útočí tou cenou a ten zákazník si u nás ty informace zjistí o těch hokejkách, o těch uh, rukavicích z testů v praxe třeba a koupí to někde jinde. Ale pro je naprosto důležitá a klíčová jiná věc. My jsme ze 17 násobili ten prodej. To je výsledek pro mě. A jestli já jsem někomu přivedl pět zákazníků pro novou hokejku nebo 10 pro Brusle, mě to v celku nezajímá, protože my jsme si ten obrat brutálně navýšili. A to je hlavně zásluha díky těm multimedím jako takovým, které jsme začali zhruba tři roky zpátky používat a ten ten nárůst byl v tu chvíli úplně ohromný. Takže zamyslete se nad tím, jakým způsobem byste to mohli vy postupně začít aplikovat a zařazovat do vašich e-shopů. Minimálně u těch, já říkám, alfa produktů, ty hlavní produkty, které které nejvíc točíte, které nejvíc prodáváte, tak na ně se zaměřit. A zase o tom bude celá kapitola v rámci těchto videí, kde budeme se bavit i o popiscích jako takových, které jsou hrozně důležité. Ukážu vám, jak jsme konkrétně ty popisky, o kterých se tady bavím, které nám ze 17 násobily ty prodeje udělali a jakým způsobem je můžete udělat i vy a uvidíte, že tam budete mít výrazný nárůst prodejů. Další věc, kterou, která souvisí s marketingem, je, je Facebook. Je to zase, někdo to má Někdo Facebook má jako marketingový nástroj, jako brandový nástroj, někdo ho má jako brandový a prodejní a někdo ho nemá vůbec. Prostě akorát mu to kazí ten image. Pokud jste v té třetí skupině, že prostě na Facebook kašlete, že se mu nevěnujete, tak ho radši smažte. Nemá to význam. Ale zase v rámci e-shop restartu tady se to už nevejde úplně, abych rozebíral podrobně, jak se dá s Facebookem jako takovým pracovat. Ale v rámci e-shop restartu je tomu věnované zase několik videí, jak my pracujeme se sociálními sítěmi i s tím Facebookem jako takovým. Není to jenom o Facebooku, jsou i další sociální Sítě, které pomáhají třeba vyhledávačům, aby vás lépe indexovali a nacházeli jako Google Plus a tak dále. Tak o tom je celý, celých několik videí v rámci e prestartu, Restartu a tam uvidíte, jak my pracujeme s tím Facebookem, jak máme 18 tisíc, dneska už prakticky 19 tisíc fanoušků, ten Facebook nám žije, my dokážeme přes Facebook prodávat, ale hlavně si tím výborně budeme brand a tak dále. Jaký obsah tam publikujeme, jaké výsledky nám to přináší. Ale je hrozně moc důležité, abyste si dokázali e uvědomit to, že s Facebookem se dá velice dobře pracovat. Musíte tam dávat hlavně fotky ze zákulisí, nevšední věci, které, ty, které, vám podporují informace jak o vaší firmě, o vašem e-shopu, tak o tom vašem brandu a o těch vašich odliši, odlišejících prvkách, které děláte a které si postupně v těch videích vám ukážu, které najdete a budete potom aplikovat. Takže Facebook dokáže velice dobře fungovat a dneska čím dál víc na tom Facebooku je a je potřeba, abyste ten Facebookový profil měli a spravovali jste ho správně, pravidelně a prostě vám to bude přinášet, přinášet pozitivní výsledky. A Poslední věcí, kterou jsem se tady poznamenal, je v rámci toho marketingu, jak dáváte vůbec vidět zákazníkům, jak by u vás měli nakoupit, nebo čím je přesvědčit k tomu, aby u vás nakoupili. To jsou takové ty, já tomu říkám, blbosti, maličkosti, ale maličkosti, které hrají poměrně důležitou roli. Dám příklad, ikonky v detailu produktu, prostě autorizovaný prodejce nějaké značky, že testujete ty věci třeba v praxi, že tam máte názor odborníka v detailu produktu, že tam máte klady, zápory a tak dále. Budeme si to rozvíjet v dalších videích, ale jenom abyste si dokázali představit, to je taky marketing a to jsou maličkosti, které vás nestojí žádné peníze, stojí vás to jenom přemýšlení, že si vy sami zamyslíte se nad tím, co byste sami mohli do toho třeba detailu produktu nebo do těch statických stránek zanést, aby to působilo lépe a bylo to daleko více věrohodnější, než to je teď, abyste budili v očích zákazníka dojem, že jste odborníci a oni vám svěřili tu jejich důvěru. A to jsou věci, které znova to zdůrazním, nestojí vás žádné peníze, je to jenom o tom si večer sednout do křesla, třeba si otevřít lahev vína a zamyslet se nad tím, prostě, co se dá dělat, otevřít si jiné stránky, inspirace jinde a jak jsem říkal, prostě to překroutit do vašeho oboru, do vašeho segmentu, ale tohoto za vás agentura neudělá. Zapomeňte na to. My jsme taky spolupracovali s ponou agenturama, které jsme si mysleli, že nám nějakým způsobem pomůžou a vždycky jsme se vrátili k tomu, že jsme si pomohli jenom sami. Protože ať to je analýza klíčových slov, ať to je analýza vašeho marketingu jako takového, prostě ta agentura nikdy nezná ten váš obor tak dobře, jako ho znáte vy sami. Nezná ty obraty, které ty zákazníci hledají, nezná prostě ty problémy, které tam kolem toho jsou, nezná tu logistiku třeba kolem toho vašeho zboží a teda a teda, která celkový ten proces dokáže ovlivnit a to je vždycky na vás. A vy můžete se zamyslet velice jednoduše. Dejte si tomu třeba cíl, že si dvakrát týdnu takhle sednete večer a v klidu se zamyslíte, otevřete si ty vaše stránky a řeknete si, já bych tady nakoupil, bych tady nebo ne, co by mi tady chybělo. Nebo vezmete babičku, nebo vezmete tatínka, nebo vezmete kohokoliv, který se na to podívá úplně nestraně a řeknete mu, hele, najdi tady slunečník, ten model a uvidíte, co ten zákazník nebo ten člověk bude dělat a co vám řekne, hele, to jo, já jsem tady vůbec nevěděl, kam ti můžu zavat, jak tím můžu zavolat. A to jsou už ty malé věci, které vám vylepšují ten váš Váš e-shop a vylepšují vám potažmo i ten váš marketing, protože ten marketing je všechno, co děláte, jak jsme se říkali. Je to celková ta mozaika, prostě to, jaký vydáváte potom ve výsledku věmi ven na venek na ty zákazníky, kteří otevřou ty vaše stránky, to je ten marketing. Takže to bylo takové krátké, bych řekl, představení toho, abyste pochopili vůbec, jakým způsobem se ten marketing na tom e-shopu dá směřovat, jakým prvkům se můžete věnovat a které vám budou přinášet reálné výsledky v tom, že se vám to bude postupně zlepšovat krok po kroku a vy budete mít z toho vašeho e-shopového podnikání čím dál radost. it up, take it over, take it out of control today.